Řešíte, jak ukočírovat růst vašeho e-shopu, jak hajrovat, ale i propouštět, jak řídit sklady, logistiku a zefektivňovat expedici? Honí se vám v hlavě také to, jak plánovat a zároveň jak reagovat na současnou situaci a změny, které nejenom v rámci e-commerce trhu přichází? Přihlaste se do speciální e-shopové mastermind skupiny, kde přesně tato témata budeme řešit. Krásný den, já jsem Dan Višňák, autor projektu eShop Restart, kterým prošlo již několik stovek českých a slovenských e-shopařů a které jsem naučil, jak vybudovat úspěšný e-shop a dělat ty zásadní věci jinak tak, aby přinášely úplně jiné výsledky. To, co učím, není teorie. Založil jsem e-shop XOK.cz, který byl 7 let po sobě jedničkou na trhu a pak jsem ho úspěšně prodal. 2 roky zpátky, na jaře roku 2020, jsem založil svůj druhý e-shop xtraining.cz, který jsem opět od nuly dovedl na pozici předního českého e-shopu s tréninkovými pomůckami na hokej. Budu úplně upřímný. To, co mi na českém e-commerce trhu chybí, je možnost vyměňovat si napřímo zkušenosti se stejně zapálenými e-shopaři s tím, aby to bylo celé postavené trochu jinak. Nejenom, že se potkáte, načerpáte informace a jdete za 5 minut domů. Tohle to já nemyslím. Mě zajímá praxe a hlavně zkušenosti s věcmi, které člověk řeší a na to navázané výsledky. Jak se říká, čísla hovoří jasně a tak to je. Dobře vím, že tyhle ty informace přímo z praxe nezískáte nikde jinde, než napřímo od lidí, kteří sami e-shopy řídí a řídí je úspěšně. Na druhou stranu dát tyhle ty lidi za jeden stůl, bavit se s nimi třeba hodinu, dvě a rozebírat společně konkrétní témata je prakticky nemožné, ať z časových nebo technických důvodů. A tak jsem si řekl, že přesně tenhle formát vytvořím. E-shop Restart Mastermind. První speciálně čistě e-shopový mastermind v České republice. Zajímá vás, jak bude vypadat v praxi? Jedna část mastermindu bude logicky o výměně zkušeností. Každých 14 dní si budeme volat online a společně budeme řešit konkrétní témata. Tohle je taková ta klasická část mastermindu. Já chci ale hodnotu mastermindu e-shop Restart posunout úplně někam jinam, než je běžně zvykem v rámci mastermindových skupin. Nazval bych to jednoduše asi takhle. Tam, kde ostatní mastermindové skupiny končí, tedy u těch běžných online hovorů, tam mastermind e-shop Restart bude teprve začínat. My totiž každý měsíc nad rámec společných online hovorů navštívíme osobně jeden e-shop ze skupiny a podíváme se přímo do jeho zákulisí, přímo jak se říká do jeho kuchyně. Majitel tohoto e-shopu nás provede celým jeho provozem, ukáže nám přímo na místě, jak všechno dělá, jak má nastavené procesy, jak řídí firmu, ukáže nám jeho sklady, systém, který v nich má, jak řeší a má vyladěnou expedici a všechny věci kolem. Tohle je za mě část, která v rámci obecně žádného mastermindu prostě není, ale pro mě je naprosto klíčová. Prostě jít, jak se říká, až na dřeň, úplně k jádru samotné praxe a jasných a konkrétních informací. Něco si řekneme za stolem, ale já chci ty věci vidět v reálném provozu. Chci se o nich bavit, ptát se a prostě vidět, jak to reálně ostatní dělají, co jim funguje, co jim nefunguje, anebo kde třeba zjistili, že právě tahle ta konkrétní věc nebyla úplně ideální a proč. Přesně tohle to jsou informace, které mají doslova cenu zlata, pokud s nimi pak člověk bude pracovat dál, dokáže se v nich inspirovat a vzít si z toho pro sebe prostě to, co může využít. Pro mě je alfa a omega ve všem, co dělám, dělat věci jinak. U e-shopu je to dívat se na to z pozice zákazníka, z pozice nejslabšího článku cílové skupiny a obecně podle toho pak dělat všechny další kroky. Pokud se naučíte takhle přemýšlet, věci tím způsobem vnímat, tak dokážete velmi rychle, často výrazně proměnit celý váš biznes. Prostě přemýšlet a dělat věci tak, že si na konci zákazník řekne, tyjo, to bylo super, proč tohle to neudělal už někdo dávno dřív? To je pecka, ale přitom na tom vlastně vůbec nic není. Proč na to už někdo dávno nepřišel? A přesně takový chci, aby byl také mastermind e-shop restart. Čistě e-shopový mastermind je prostě něco, co tady není. Za mě na e-commerce trhu chybí, protože přestože je to skvělý formát a který dokáže e-shopům pomoct v jejich rozvoji a na jejich cestě díky tomu, že si mezi sebou budou e-shopaři vzájemně vyměňovat a sdílet své zkušenosti a o věcech se otevřeně bavit. A pak, když jsem říkal, že se pokaždé snažím dělat věci jinak, tak stejně tak je to i v rámci tohoto mastermindu. Budou to tedy online cally a výměna zkušeností, pak osobní návštěvy všech členů, tak abychom viděli reálnou praxi zevnitř. No a jako třetí bod chci, abychom vždycky jednou měsíčně po těchto setkáních na místě u daného e-shopu pokračovali ještě společnou večeří, ideálně na místě přespíme do druhého dne.
Tohle je třetí fáze Mastermindu eShop Restart v rámci úplně jiné atmosféry a v klidu u večeře a klidně i u dobrého vína, úplně v uvolněné atmosféře pokračovat ve společném brainstormingu. Tohle je místo, kde bude prostor se bavit i o dalších věcech, než jen o práci. Moc dobře vím, že právě tohle je fáze, ve které často vznikají úplně přirozeně myšlenky a nápady, které mají nejenom pro podnikání často zcela klíčový význam. Takže přesně takovýhle bude eShop Restart Mastermind. Jeho cílem je přinést všem členům informace, které jednoduše nikde nezískáte. Na žádné konferenci ani od žádných odborníků v rámci e-commerce, protože to nejhodnotnější vám mohou vždycky říct pouze lidi z reálné praxe. Ti, kteří každý den řídí své úspěšné e-shopy a zároveň si prošli kompletním vývojem svého e-shopu od úplných začátků přes celou řadu příjemných i méně veselých situací, ale to všechno k tomu prostě patří. Zkušenosti musíte zažít, ty se nelze naučit nebo si je někde načíst. A já chci, abychom si všechny tyto klíčové zkušenosti, které jsme si už prožili s řízením a budováním našich e-shopů, v této skupině předávali a dokázali z nich vzájemně čerpat a společně jsme díky nim vytvořili naše e-shopy ještě silnější. Mým úkolem je, a je to pro mě naprostou prioritou, složit skupinu tak, aby všechno, o čem jsem teď mluvil, fungovalo. To znamená vybrat členy, kteří si budou blízcí jak velikostí svých e-shopů, tak věcmi, které řeší a díky tomu se dokáží vzájemně informačně obohatit. A všechno to do sebe musí zapadnout také po lidské stránce. Jednoduše musíme být na stejné vlně a i proto jsem se rozhodl, že vytvořím dvě úzké skupiny po 6 členech v každé, rozdělené podle obratu. Tak tolik asi za mě ve stručnosti k celému projektu. Další informace o Mastermindu eShop Restart se můžete přečíst na eshoprestart.cz/mastermind a pokud byste chtěli být součástí, tak se na této stránce můžete přihlásit, respektive na ní vyplnit krátký dotazník a napsat mi zároveň, proč bych měl vybrat zrovna vás. Čím byste dokázali skupinu obohatit a být pro ní přínosem? Já si s vámi všemi pak osobně zavolám, abychom se zaprvé více poznali a zároveň si prošli všechny detaily. Mastermind bude startovat v září a poběží půl roku. Já věřím, že to bude skvělá jízda a pokud chcete být jeho součástí nebo její součástí, klikněte dole pod videem na tlačítko a rezervujte si své místo. Těším se na vás. Ahoj.